S Romanem jsme byli, to ještě nebyla Plzeň takhle slavná. Byli jsme tam vykopávat takový čestný výkop před nějakým finálem se Spartou. A to byla ještě doba, kdy tam běhal takový odrbaný... Finále poháru asi český. To byl nějaký český pohár, ano. Výkop a Sparta tam byla. Pepa Chovanec trénoval vše. A vím, že tam běhal takový odrbaný velbloud, takový maskot. Už takový použité, jak už takový velbloudek jako před penzí. A to ještě nebyla ta euforie a mě ten klub byl hrozně sympatický. Pak teda, když to začalo a prostě vrba a tak dále, a furt jsem říkal, je to skvělý, je tady další prostě tým, který může konkurovat těm pražským klubům. A já tady padnul vlastně jako pilář a tak dále. Já tam mám problém a to je to, že prostě mě hrozně zklamal, to musím říct, mě strašně zklamal pan Vrba odchodem z reprezentace. Hmm. A ne, že odešel, ale jak odešel. A to je prostě pro mě to dilema jako s tou Plzním, že všichni, já znám majitele klubu, tvrdím si, že jsme přátelé. Ale prostě tohle je pro mě takový bod, který já nedokážu kousnout, že ta tiskovka, kdy vy prej odcházíte, ne, já nikam neodcházím, vy to všechno víte nejlíp, jo. A pak jako už hotovo všechno upečený, tak to je pro mě takový, jako pro fanouška fotbalu, ten přístup k té reprezentaci, který byl taky takový zvláštní, jako ten příchod, tak najednou jsem říkal, tohle já přesto nejsem schopný. Já to nechci obhajovat, jo, ale myslím si takhle, protože to Pavla znám velmi dobře, tak... Samozřejmě nelíbilo se mi to úplně stejně jako tobě, ale myslím si, že to muselo být něco víc, co my asi nevíme, protože tohle by normálně nikdo neudělal. Ale tak to mělo on sám se dostal teďko pod obrovský tlak a tím návratem vlastně a tou svojí prací musí teďko dokázat, že opravdu fachmana, že to umí. Takže já i přes to všechno, co se mi taky nelíbilo, tak mu přeju, aby se mu dařilo, aby hele, já, aby, pardon, ale já český prostě, fotbal potřebuje takový trenér. Já jsem se na tu tiskovku díval asi třikrát a já jsem říkal, kdyby řekl, OK, nevyšlo nám to tady, stane to fotbal, je to sport, beru to na sebe a rozhodl jsem se odejít a jdu prostě tamhle do Ruska nebo kam, prostě to je jedno už, tak je to všechno OK, ale mě vadilo ta forma, jak to bylo udělané. A to pro mě jako pro fanu. Prezentace na venek. Všechno dohromady, pan Pelta tam prostě jako my jsme domluvený, nedomluvený. Prostě jsem říkal, kuci, tohle je úplně špatně. A tohle to ztrácí ten český fotbal kredit. Ale tady opravdu otázka, jak to doopravdy bylo. Že to tady musí sedět Pavel Vrba a zeptáme se ho na to. Já doufám, že někdy přijde. To jsou ale fakta byly takový, jaký jsou. Že? Jako jeden den opravdu, když řekneš pondělí, jako na tiskovce, ne, pokračku, padá, jsme spokojený, dobrý, za dva dny na to jdeš pryč, jako do Ruska. To jako nemůžeš za dva dny mít dojednaný kontrakt, nebo to jako za dva dny udělat. To, že jako všichni to v plus minus se o tom mluvilo dlouho dopředu. Nikdo, jako bylo to nešťastný a řada fanoušků samozřejmě na tohleto, jako, nebo tohleto si pamatuje a to bylo hodně nešťastný. Jako. No jako hodně, to není vůbec o jeho kvalitách trenerských, ale prostě způsob, jak jim odešel, to bylo jako pod úrovní, jako, to si musíme jako přiznat. Jako, myslím, že i jako on sám musí uznat, že takovýmhle způsobem se přece neodchází. Jinak Plzně držím jako, palce, ale tohle je pro mě jako já doufám, že to s ním jednou osobně probereme i řekněme navenek, jako, abychom se dozvěděli, proč to takhle bylo jako, uděláno. Rozhodně to je jeden z nejúspěšnějších trenérů poslední doby, tady o tom se vůbec nebavme, jako, to souhlasím, ale prostě takovým způsobem vody od reprezentace, jakoby to má být jako to nejvíc, ta největší meta. Tak, štábní kultura. To jsem byl taky překvapený a zklamaný, jako hodně fanoušku.